to pro mě dost taková chvilka, protože mám velkou úctu panu Ševčíku, hlavně z toho důvodu, že on svým životem taky je spojený s mojí rodnou vlastí, kde jsem se narodil, kde působil prakticky svých 17 let v různých městech, jako především v Kyjevě, a taky vyučoval v Odese, kde já jsem začínal taky shodou okolností jako hrát na housle, takže v podstatě pro mě jako pro houslistu už pro malého kluka Ševčukovy cviky a Ševčukova škola byla prostě jako prvotní. Protože na Ukrajině do teďka se vyučuje vlastně podle metody Ševčuka, jakož to běžná záležitost, i když samozřejmě mistr nebyl jenom jediným Čechem, který působil v té době. V té době Ukrajina byla částí ruského impéria, samozřejmě. Proto se říkalo obecně, že působil v Rusku, i když on v Rusku vlastně nikdy nepůsobil. Působil vyloženě na Ukrajině a v Polsku, částečně v Krakově taky působil. A je pro vlastně ukrajinskou huslovou školu, jestli můžeme to tak říct, tak je vlastně základem. V dnešní době my samozřejmě v Odese existovala škola Stolárského a v Petrohradě vlastně v té době vyučoval velký profesor a muzikant, který pocházel taky z Rakouska-Uherska, Leopold Auer. Oni velmi spolupracovali, dokonce i Auer ve své metodice třeba popisuje nebo má vzpomínky jeho studenti, kteří studovali u obou profesorů, jak u Ševčíka, tak i u Auera, a dokonce porovnávají metody. Je to velmi zajímavá věc, že vlastně byli velmi odlišní, se říkalo, že Ševčík byl velmi urputný pedagog, on vlastně na každý, my tomu říkáme, že houslisti, to je taková trošku specifika housli, že na každý pohyb vlastně Ševčík vymyslel nějaký cviky, jo. A že samozřejmě oni jsou velmi, velmi jako přínosné, akorát samozřejmě především pro ty houslisty, kteří mají hodně času. Jo, takže prostě, ale je faktem toho, že on napsal spoustu sešitů na všechny druhy techniky, které může člověk jakoby vzpomenout si, jako co se týče jak levé ruky, tak pravé ruky, velmi důkladně popsaný. Ačkoliv metodiku jako takovou nikdy nenapsal, což je velmi zajímavý, že prostě akorát tak byl praktikem, takže psal v těch sešitách. Jo, a dokonce jsem zjistil takovou zajímavou věc, jak působil prakticky v různých zemích a i měl všude studenty, víceméně, tak když jsem přečítal metodiku slavného houslistu a pedagogy českého Mažáka, tak což bylo vydané v roce 46 po váleční metodice, tak on tam má genealogické dřevo vlastně toho těch vlastně studentů, kteří byli Ševčíkových ve všech zemích možných, kde on koho měl. A zjistil jsem, že měl vlastně studenta, který pak vyučil v mým rodném městě, kde jsem se narodil, což je Severní Bukovina zase jako